Rýsování kružnice, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Co pak? Narýsujte kružnici K se středem S poloměrem 30 mm. Než začnu rýsovat, tak si načrtnu náčrtek, abych si to mohl představit. Takže kružnici musím začít rýsovat od středu. Kružnici Dělám jenom od ruky. No, není to kružnice, je to šiška, ale mám představu, pomenuji ji. A co je těch 30 mm? To je poloměr, to je tato vzdálenost. Značíme ji R. V našem případě R rovná se 30 mm. Tak, mám představu. Pokračujeme konstrukcí. Jak jsem říkal, musíme začít středem. Takže střed, Bot S. Máme narýsován střed. No a nyní musím do kružítka vzít těch 30 mm. Ale tady na pravítku 30 mm není. Ale je. Ty 30 mm rovná se 10, 20, 30, 3 cm. Milimetry jsou ty malé, centimetry jsou ty velké. Takže, kde mám kružítko? Tady jak vezmu do kružítka 30 mm, čili 3 cm. Hrot přiložím k nule. Pokud mám papírové měřítko, můžu to tady taky někde zapíchnout. Roztáhnu nožičky tak, aby tuha byla na trojce. 3 cm rovná se 30 mm. A nyní pravítko dám pryč, někam hodně daleko, vydržte to kružítko tady za ten vršek. Ano, tak zapíchneme hrot do středu, do toho bodu, ten bod je tady to místo. No a obkroužíme kružnici, výborně, odložíme kružítko, popíšeme, Kružnice K se středem S poloměrem 30 mm. No a tohle to zapíšeme. Čili kružnice K se středem S poloměrem 30 mm. Nebo když napíšu 3 cm, taky to je dobře. 3 cm rovná se 30 mm. Fajn, první kružnici máme za sebou. Dáme si ještě jednu. Tak jo, takže náčrtek na črte. kružnice L se středem T poloměrem 4 cm. Takže střed T, nějaká kružnice L, Jú, tady se mně to nepovedlo, ale to nevadí. A teďka ten poloměr jsou 4 cm. Já si budu pamatovat, že to jsou centimetry, tak tam napíšu tu čtyřku, abych se mě to lépe pamatovalo. Dobře, konstrukce. Tak, napovídejte. Ano, už slyším střed. Nyní to je střed T. Pozor. Co si vezmu nyní? Aha, pravítko. Nyní. Kružítko. Kam dám hrot? Aha, správně. Do nuly. K nule. Tak. Roztáhnu to. Kolik je poloměr této kružnice? 4 cm. Tak. Dobře. Uklidím pravítko, aby se mě nepletlo. Hrot. Zapíchnu do středu tady. Tak. No a opíši kružnici, ta je větší než ta minulá. Taky má větší poloměr. No a musím popsat L. No a provedu zápis. Je to kružnice L se středem T poloměrem 4. Centimetry. Takže na dvou kružnicích jsme si ukázali, jak se taková kružnice, kdy je zadaný střed a poloměr, rýsuje. Dokážete to taky? Já vám věřím.